o rajčátku na konci řádku. Pohádka spisovatele Petra Matějčka. Čte Petr Svoboda alias Svoby, Fénix pro dubbing. Byla jednou jedna nevelká zahrádka a o tu se staral pan zahradník. Měl tu zahrádku moc rád a zahrádka měla ráda jeho. Byl to velice hodný pán, co měl rád svět, byl pracovitý, vždy usměvavý a dobře naladěný a při práci si vždy pískal. Rostliny a květiny v zahrádce se vždycky těšily, až je přijde zalít, pečovat o ně, zastřihávat je a odštipovat jim suché lístky i vyvazovat, aby pod tíhou plodů nepraskly nebo se nezlomily. Pan zahradník byl velice poctivý a svědomitý a každé rostlině věnoval maximální péči, až na jednu. Bohužel v koutě zahrádky, až úplně na samém kraji záhonku, se choulila rostlina, malé rajčátko. Byla zubožená a malá a vysychala a chřadla. Ostatní rostliny, rajčata na záhonku, vyrůstaly krásně do výšky a už nasazovaly nachutné plody. Jen rajčátko na konci řádku nemělo ještě žádné. Bylo celé žíznivé, téměř na konci svých sil. A proč tomu tak bylo? Důvod byl jednoduchý. Pan zahradník poctivě zaléval každý řádek záhonku. Nabral vždy do velké konve zesudů, do kterých chytal dešťovou vodu, protože ta je na zalévání nejlepší a rostlinkám se po ní dobře daří. A zalil celý řádek. U všech řádků mu to vystačilo přesně tak, aby rostliny dostaly potřebnou vláhu a byly spokojené a šťastné. Na tomto jednom řádku však voda z konve nevystačila na naše poslední rajčátko. Pan zahradník si toho nikdy nevšiml. Už to byl postarší pán a hůře viděl. A vždy, když vylil poslední kapky z konve, otočil se, šel do sudu, nabrat vodu novou a začal zalévat další řádky. A na naše malé rajčátko se tak vody nedostalo. Rajčátko z toho bylo smutné a chřadlo. Na prudkém slunci mělo velkou žízeň a bědovalo si ke svým kamarádkám, rostlinkám, rajčatům na záhonku. Vy se máte, dostáváte hodně vody, už nasazujete na plody a je vám dobře, a já mám takovou žízeň, jsem celé vyschlé a brzy asi uschnu docela. Ostatní rajčata se trápila nad tím, že jejich kamarádka rajčátko není zalévané. Ono, panu zahradníkovi vždy před tebou dojde voda v konvi. A pak se jde pro novou, ale začne zalévat nový řádek a k tobě už se nevrátí. Bědovalo jedno rajče. Je to tak, to všichni dobře víme, ale co s tím? Přidalo se do debaty jiné. Musíme to nějak říct. Téměř zoufale křičelo další rajče. To mělo obzvláště silný stonek, hodně větviček, které byly obsypány mnoha nazelenalými kouličkami. Když pan zahradník neumí naši řeč, jak mu to tedy máme povědět? Zoufalo si vyschlé rajčátko. Neumí, to je pravda, přidalo se do debaty jiné. Neslyší nás a nerozumí nám, je to škoda. Pokrčilo zoufale větvičkami další rajče. Lidé nám vůbec nerozumí, postižovala si řeřicha z vedlejšího záhonku. Žijí v jiném čase než my, proto si nemůžeme povídat pravil moudře salát, který si trůnil ve své kráse a velikosti zasazen do mezery mezi rajčaty. No, ale co s tím? Vždyť naše malé rajčátko zahyne žízní. Zoufal si mrkev. V tu chvíli se do debaty přidali komár, který zrovna letěl kolem, motýl, jenž usedl na krásný květ chryzantémy a včelka, která pilně opilovala květy dalších rostlin. Tak já ho štípnu, až bude u rajčátka, třeba ho to napadne, zapišťal komár. To není dobrý nápad, zavrtěla větvemi jabloň, až ji téměř pár jablíček spadlo. Pan zahradník by pak měl bolák a nebo by tě mohl zaplácnout souhlasil komár a protože nevěděl, jak by mohl pomoci, zatřepal křídly a odletěl k rybníku, kde se na břehu opalovalo mnoho lidí jen v plavkách. Těšil se, že toho, kdo nebude potřen repelentem, pěkně vysaje a dá si tak chutnou svačinku. Už měl totiž hlad. Nezapomínejte se proto, děti, potřít nebo postříkat repelentem, nejlépe tím přírodním z francovky, hřebíčku a levandule, aby vás chránil před komáry a klíšťaty. Já bych mohl létat kolem zahradníkovi hlavy a upoutat tak jeho pozornost. A když se tak stane, začnu létat kolem rajčátka a snad si ho pan zahradník všimne. Navrhl motýl to není špatný nápad, to není špatný nápad. Zajásali všechny rostliny v zahrádce. Ano, tak to uděláme. To je moje poslední naděje. Vydechlo malé rajčátko, protože už bylo slabé, vyschlé a mělo ukrutnou žízeň. Bylo na pokraji svých sil. A jak motýl navrhl, tak učinil. Když přišel pan zahradník zalévat, počkal, až dojde z konví nakonec řádku a pak mu začal létat před očima. Nastavoval svá krásná křídla a snažil se upoutat jeho pozornost. Pan zahradník si ho brzy všiml. Ty jsi hezký motýl, takový rozverný, veselé mi létáš kolem hlavy a děláš mi příjemný den promluvil k němu. Jakmile motýl spatřil, že pana zahradníka zaujal, máchl rychle křídly a zaletěl k malému rajčátku. Začal kolem něj létat a pak usedl na jeho vyschlý list a roztáhl svá nádherně zbarvená červená křídla s barevnými očkami, která ve svitu slunce vypadala překrásně. Pan zahradník na něj s láskou pohlédl a pak se zhrozil. Všiml si totiž usychajícího rajčátka. Panenko Mária, vždy tady máme ještě jednu rostlinku? Já na ní asi vždycky zapomenu, protože mi nevystačí voda v konvi. Tak to musíme hned napravit. Zvolal dobrosrdečný pan zahradník a ač byl již starý, popoběhl rychle k sudům, naplnil konev až po okraj a rajčátko dosytosti zalil. Od toho dne si to pak již dobře pamatoval a vždy, když došel nakonec řádku a došla mu voda, naplnil ještě jednu konev a celou ji vylil k malému rajčátku. To se díky této péči brzy zotavilo z žízně, zesílilo, rychle rostlo a brzy dohnalo své kamarády na záhonku. Když přišel jeho čas, nasadilo mnoho krásných plodů, rajčat, chutných a šťavnatých a odměnilo se tak panu zahradníkovi za jeho péči. Nakonec tedy všechno dobře dopadlo. A všechny rostliny i květiny ze zahrádky, motýl, včelka a dokonce i komár, který chtěl také pomoci, byli šťastní, že se malé rajčátko z konce řádku podařilo zachránit. A jaké z toho plyne poučení děti? Vždy, když budete zalévat zahrádku, přesvědčte se, že každá rostlinka má dostatek vláhy. Rostliny na zahrádce tvoří partu, rodinu a drží pohromadě. Nemohou ze záhonu odejít a tak si tak vedle sebe rostou, kamarádí se a povídají si. A když se o ně hezky staráme, jsou za to vděčné a vrátí nám to bohatou a chutnou úrodou. Proto je důležité věnovat péči každé rostlince a na žádnou nezapomínat aby neměla žízeň stejně tak jako malé rajčátko z našeho příběhu